Pavle, porážka 2-0, jak krátké hodnocení si můžeš? No tak přijeli jsme sem, že chceme tady urvat nějaký bod. Myslím si, že v první půli se nám tak nějak trošku dařilo, jak jsme chtěli hrát, měli jsme tam šance, ale u nás je vidět, prostě, že jak nedáme prvního góla a hnedka dostaneme, tak nechci říkat, že hnedka po nás, ale máme takový hlavy dolů. Pak domácí hráli to, co potřebovali, mi přišlo a dali druhý gól a už bylo u nás po nás hotovo. V čem se toto utkání lišilo od prvního, kdy ty jsi skóroval a vy jste vyhráli tehdy 2-0? Tak doma myslím si, že jsme od první minuty hráli to, co chtěli. Tam taky byly hodně šancí a povedlo se nám dát druhý gól až v závěru, když jsme to rozhodli. Teďka venku říkám, měli jsme taky šance, myslím si, že kdyby jsme možná dali prvního góla, možná by to vypadalo jinak, ale nedali jsme, dostali jsme góla z 30 metrů, což si myslím, že taky byla škoda, no a pak domácí přidali druhého a zasluženě asi vyhráli.